páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Děkuji uctivě. Já jsem se po dlouhé době díval na Oscary, já se na to jinak tak nedívám. A díval jsem se jenom na ten fackovací kousek. To je něco strašného, ne? Tak ten Hollywood, stejně jako univerzity a tak dále, v Americe patří mezi ty centra těch probuzených, co bojují za tu inkluzi a genderovou rovnost a transgender a protiinstitucionálnímu rasismu. A pak fackovačka jak někde v Třeboni, hele. A v Třeboni by se to nestalo, omlouvám se Třeboni, protože budu říkat, proč zrovna v Třeboni nebylo, ne, nikdy. Když někde, tak určitě ne v Třeboni. Ale já jsem na to koukal s úplným úžasem, protože samozřejmě, že to je nepatřičný, hned se rozšířili, to dělají novináři, hned vytvořejí, ona je nemocná, on ji ranil a tak dále. Tak ona je nemocná, on to možná ani nevěděl, bylo to možná netaktní, ale humor se vždycky dotýká netaktnosti, nebo lépe řečeno za hranice taktu. Ona jako v tom řádném spočinutí žádný humor moc neuděláte. A to jsou jiný komici, kteří to dělají daleko ostřeji a tvrdějí například Rick Gervais na Globusech, to by tady omdleli. Ale když už teda jako má pocit, že mu urazil paní, tak bych si uměl představit, že při přebírání té ceny mu to nějak dá najevo nebo něco. Ne, on tam se rozbrečel, takže pod ním by byl kbelík plný. A řekl, že chce být nádobou na dobro. A vydal knížku Ten smys, autobiografickou, která má reklamní slogan Příběh silného muže, který ovládl své emoce. To bych fakt neřekl. A doporučil bych naši českou metodu, nevím, jestli v Americe znají. To je to, pojď ven. To my děláme. Někdy se říká, pojď na férovku, což znamená ven. Aby jsme neobtěžovali ty lidi tam, co jsme tou naší pranicí. A já byl xkrát takhle venku, často na vyzvání a trošku proti svý vůli, hned jsem tam nabít remízu. A ono to má jednu výhodu, často vyjdete na čistý vzduch a on jak vás ofoukne, tak se proberete a někdy se ty lidi docela usmířejí a řeknou si, že to nemá cenu. A vrchol všeho je, že Filmová akademie americká zkoumá a vyšetřuje celou tu kauzu. Co vyšetřuje? Je to jasný jak facka.